Hezký den, vážení přátelé. Mé jméno je Robert Slovák a zdravím vás z webu životbezhranic.cz. Chtěl jsem vzít pár chvil a popřát vám tímto šťastné a veselé Vánoce strávené v kruhu rodiny, v pohodě a v klidu. Rovněž jsem chtěl vyjádřit díky za projevenou důvěru v roce 2019 všem našim zákazníkům, stejně jako obchodním partnerům. A doufám a přeji, aby váš rok 2020 byl mnohem lepší, než byl v roce 2019. Prostě ať to je ten nejlepší rok, který jste doposud měli. Pokud byste potřebovali s čímkoliv pomoci, ať už se týká osobního rozvoje, začátku podnikání nebo čehokoliv jiného, ozvěte se, rádi vám pomůžeme. A teď už přeji znovu šťastné a veselé Vánoce, mějte se parádně a v tom roce 2020 na viděnou.